Já můžu. 5. Počkej, ta hraje. Fuj, jsem si s tebou čuchnul, jako... Já můžu, jedem. Maže branku. Komi, 5. Hej, komuň to. 2, 1. Sekerka, seker. Do špálku, do špálku. Co teď? Parakotol. A zprava, tady. Ty teď? Jak chceš? Kolem a zpátky. Parakotol. Kam tady? Tady přes židličku. Sekera. Sekera. Tady máš palek. Sekera. Ty teď? Záchod. Řezaj za. Ale oni stane! A piča. Dobrý.